Něco o kuřatech by Vidlák 29. března 2024. Krátký politický úvodní. Vzhledem k velmi slabé odezvě na včerejší článek o startovní čáře do eurovoleb jsem nabyl dojmu, že žádná vysoká volební účast nebude. Nejčastější reakcí čtenářů je lhostejnost, a to tak velká, že mě to až překvapilo. Kdyby se eurovolby konaly teď, vyhrál by je Rakušan. Tvrdé jádro voličů jednotlivých stran bude hrát větší roli než obvykle. A teď už dnešní text. Včera se mainstreamoví interviewci mohli ukřičet nad záběry jakéhosi ochránce zvířat, který se vloupal do výkrmny kuřat, natočil tam záběry, které nevypadají jako z reklamy Alberta na šťavnaté kuře. Samozřejmě, úplnou náhodou si ten ekolog vybral výkrmnu firmy Rabbit Zdeňka Jandejska. Stejnou náhodou to hromadně zveřejnila skoro všechna mainstreamová média a vůbec to nesouvisí s tím, že se Jandejsek angažuje v protestech za záchranu českého zemědělství a o Fialově vládě už dávno ztratil všechny iluze. Málo kdo to ví, ale když zelené hnutí na západě začalo v 60. a 70. letech vystrkovat hlavy, dělali demonstrace a kampaně za klecový chov. To, co existuje dneska, to měli i tenkrát. Původně měl sedlák doma slepice v kurníku a odprodával, co sám nespotřeboval. Postupně kurníky rostly, měnily se v haly, místo 20 slepic to bylo najednou pod jednou střechou takových pipin více, přišla automatizace, krmítka, napáječky a haly stále rostly. A pak přišli ekologové a řekli, že takhle to teda nepůjde. Přirozeně slepice tvoří malá hejna. Hromadný chov na poddestýlce je krutý, nerespektuje přirozené chování slepic, takže je pěkně rozdělíte do klecí. To pro ně bude lepší, nosnice budou dávat více vajíček a kuřata lépe porostou. Politici na to slyšeli. Upravili vyhlášky, chovatelé se přizpůsobili, ukázala se spousta ekonomických výhod klecových chovů. Například to, že slepice mohou být v patrech nad sebou. Ceny drůbežího masa klesaly, ceny vajíček také. Občas někdo upozorňoval na to, že ani klece nevyřešili problém s ošklivými záběry z takového chovu, protože to vůbec nepřipomíná farmáře Tondu z Pokáčovy písničky, který svoje slepičky hladí po hřebínku, kdykoliv snesou vajíčko. Mnohem víc to připomíná hongkongskou bytovku pro méně majetné. Pak přišla 90. léta. Ekologičtí revolucionáři už dávno byli v politických funkcích a místo práv pro slepice řešili, jak svým voličům vysvětlit, proč je správné a nezbytné bombardovat Jugoslávii. Na konferencích vymýšleli evropský superstát a cítili se být pupkem světa. Ani oni sami už si nepamatovali, jak bojovali za klecové chovy a jejich vnuci zatím venku protestovali proti klecím, protože to na kameře fakt nevypadalo dobře. Politici na to slyšeli, upravili vyhlášky, výrobci se přizpůsobili a tak jsme se krásným obloukem vrátili tam, kde jsme byli v roce 1960. K stále rostoucím halám, ve kterých je stále větší množství slepic, na co nejmenší ploše. Žrádlo až pod zobák a pití také. Pro nosnice snůšková hnízda a pro brojlery tak hustá síť krmítek a napáječek, aby se pokud možno nemuseli hýbat a nespotřebovávali energii z drahého krmiva na chození a lítání. Díky tomu vyrostly kuře na jateční váhu za měsíc. Na začátku se do haly nastala podestýlka, která se po celou domu výkrmu už nemění. Je docela alchymie ji připravit, aby se v ní nemnožili ani cizopasníci, ani nemoci a aby co nejlépe to sálo hovna a moč. Na tuto podestýlku přijdou krásná žluťoučká kuřátka, která dostanou optimální směs krmiv pro optimální růst. Když máte v hale desítky tisíc kuřátek, tak tam dochází k přirozeným úmrtím. Navíc se ty potvory navzájem klovou, protože netvoří ta malá hejna, kde si kohout udrží pořádek a kázeň. Úhyny představují asi 2% z celku. Když máte v hale 50 tisíc kuřat, tak tam odtud každý den musíte vynést 30 mrtvých kuřat. Samozřejmě, oni tam neumírají podle harmonogramu. Někdy jich najdete 5,
jindy i 100. Původně čistěnká a dezinfikovaná hala se během výkrmu postupně zahnojí. Nakonec přijede kuřecí kombajn, nekecám, který bojlery pozbírá šetrněji, než když je sbírají lidé a často jim u toho zlámali křídla. Výsledkem je kuře, které se v současnosti prodává na jatka za 28 korun kilo živé váhy. 16 korun stojí usmrcení, zpracování, vychlazení a zabalení. Takové kuře je o 30% vnitřností lehčí. Cena zpracovaného kuřete je 56 korun za kilo. Ano, zemědělec, chovatel a řezník dokáží vyrobit kilo zpracovaného kuřecího masa za blbých 56 korun. V této ceně je krmivo, hala, pracovník masokombinátu i celý masokombinát se vším vybavením. Veterinární, hygienický dohled, účetní, ředitel firmy i spousta příživnických úřednických existencí ve státní správě, které zemědělci, chovateli i řezníkovi házejí klacky pod nohy. V Hitlermarketu si toto kuře koupíte zhruba za 100. Občas bývají v akci, když o ně není zájem, a pak se cena může dostat někam kousek na těch 56 korun. Kuřecí je u nás nejběžnější kupované maso. A když si ho chcete upéct, potřebujete k němu i brambory a další zeleninu. Tož vám dají další kuře ve slevě a oberou vás právě na těch bramborách. Myslíte, že by byl problém, aby v hale bylo těch kuřat trochu méně? Aby třeba měli i venkovní výběh? Aby žila trochu déle, víc si zaběhala, díky tomu byla více v kondici? Aby to víc vypadalo jako v reklamě od Alberta? Žádný problém. Jen by pak to kuře nestálo 28 korun, ale třeba 40. Po zpracování by stálo 75 korun. Hitlermarkety by vám ho pořád mohly prodávat za 100 a vůbec nic by se nestalo. Pořád by měli 30% marži za to, že rozdělali paletu, kuřata nastrkali do ledniček a vy ho sami naklikáte na samoobslužné pokladně. Je to podstatně méně práce, než tím má chovatel i řezník. A také podstatně méně rizik. Ale to by nešlo. To by si pak pan německý majitel nemohl koupit novou jachtu a Tomáš Prouza by nedostal kvartální odměny za obviňování zemědělců z drahoty. Marže musí bejt, a to pořádná. Kuře z luxusnějšího chovu nebude stát 100, ale 2. A to už si většina lidí nemůže dovolit, když jim Fiala zdražil topení i bydlení a zvýšil jim daně. A počkejte, až se to výbornému Svialovu podaří, zničí české zemědělství a kuřata se budou dovážet z Brazílie. Tam, kdyby se někdo vloupal do haly a natáčel podmínky chovu, tak ho rovnou zastřelí. Tam nikdo nebude dohlížet na množství antibiotik. Nikdo nebude zjišťovat, jak vypadá linka na jatkách a jestli náhodou obsluha nemá lepru. Žádné evropské hodnoty neucítí ten smrad z mnohem větších hal. Žádný veterinář se tam nebude ošklíbat nad tím, že nemají pořádné záchody a bezdotykové vodovodní baterie a nedělají sanitární dny. Pro vás bude to kuře vypadat úplně stejně a rozdíl zjistíte až po 10 letech konzumace, kdy dostanete zápal plic a penicilín na to nezabere. Je to jasné, jak to funguje.